Vybila se nám kamera. Tak se omlouváme lidi, jo. Takže natáčíme další. Další díl, dovážení balíčku, dvojka. Tak lidi, už jsme venku. Už jsme dovezli další, že jo? Tady máme vehicle, zavoláme si asi, já nevím. Zkus nějaký. Ne za prachy hlavně, protože ty prachy potřebují na dovážení balíčku. Bohy. Lidi, napište mi, co to je bohy. Jo, to bych taky rád věděl. Jo. No. To je jednu s tím jeď. Ej, lidi. Ne, tohle už si nech, to mě vadíte Trevorovo. Aspoň nějaký, bože. Tak už máme kolik balíčků už dovezený. Co to bylo za motor, poslouchej? To chci slyšet? Ne. Ne. Takže teď jdem do office a ozveme se, až tam budeme, jo. Lidi, my už jsme tady. A já vám to teď stopnu a až budeme u těch balíčků, vám to zase pustíme, ok? Lidi, takže máme to docela daleko. No. Tak my vám to střihneme, až budeme u půlku cesty, tak vám to zase pustíme. Jedeme 1 míli a 49. Tak to vás asi nebude bavit, jak jezdíme, jak až u půlky, až budeme skoro tam, tak se vám ozvem. Takže Aleš, teď Aleš ten podržítko od studia teď sundal docela vtipně tu. Helikoptéru a teď jdeme pro tu další. Ne, to není další helikoptéra. Co to je? To je jenom ten balíček. Tak mi jen pro ten balíček. To je easy. Udělal jsi si pěkný drift. Napište, jestli u vás je hezký, u nás je hnusný. Ten týpek je docela nějak rychlej. Co to je? Čau, šéfe. To je taky docela vtipnej byl. Počkej, já si seberu z něj peníze. Kolik bude mít? Kolik bude mít prchů? 34, což to jde. To je hodně. To není. Tak my vám to zase střihneme, až budeme u těch balíčků. Tak lidi, my už jsme tady. O. Kdo? Nějaká kurva. Pojď, ale si to dáš, ti věřím. Jo, dobře. Dal jsi to? Kamo, když ani já jsem nedělal ten balíček. On měl strašně málo života. Už jsme tady. Ukažím, co to bylo. Ukažím, co to je ve Susprznu. Prsprzn. Tuto? To jsou ty obrazy. Takže my to teď jdem selnout, ty lidi. Až... Takže, prodáme to za kolik. Já si myslím, že za hodně. Jo, to rozhodně. A pak můžeme vozit další. Za kamerou navozím. 81. Beru to. Lidi, napište se s tím. Tak my se vám ozveme, až tam budeme. Takže lidi, my jsme vydělali 125 085. Teda 82. Tak my se s váma loučíme. A nezapomeňte nechat odběr a like. A koukejte na další. A nějaký komentář. Tak nějaký komentář, nějaký milý. A sdílejte tu videa mezi svými kamarády. Tak čau lidi. Čau.